Ježíš. Takže čau ty lidi, já vás vítám u dalšího videjka na tady tomhle kanál s názvem Geometry Dash Vlog. Asi se někteří ptáte, proč jsem dlouho netočil a říkal jsem, že budu točit pravidelně. To je z toho důvodu, protože já jsem neměl čas, fakt jsem nemohl ani na minutu. A potom jakože jsme dneska šli na Madagaskar, já jsem to měl natačit na druhém kanále, ale tam se nemohl natačit, takže jsem nemohl, takže ani tajně, to by všichni viděli. Takže se vám omlouvám na ten druhý kanál, ještě video dneska možná ještě natočím. No a my už jdeme na tady tohle video. Geometry Dash určitě znáte, je to Rage hra. Já jsem to už chtěl natačet, nevím, asi tři dny zpátky. Ale prostě jsem vám říkal, že nemám čas, takže prostě jsem nemohl. Takže teďka mám čas, sice zítra je neděle, ale prostě dneska můžu natačet, jo, dneska prostě mám čas, takže jdeme na to, takže jdeme tady jedničku, to jsme nepejdl, takže jdeme na to. První kolo nemohlo být žádný problém, nebo první level, nevím, sleduji tam, kterám na první pokus. Já jsem v tom profik, když nemám čas, tak já chodím na soutěže, ty vlastně neviděl, no tak to se občas může stát, jo, a takže pojďme, dneska to dáme. Dneska se pokusíme aspoň na druhý level dát, nebo kolo. Nevím, jak se tomu říká teda, takže tak, no. Nebudu to ani moc stříhat vlastně vůbec, protože let's playe nejsou dlouhé, i když jsem to nechtěl natočit ani tam, ale prostě se to zvětlo, prostě se jenom stříhám, že jo. Takže teďka maximálně budu stříhat na reklamu, já jsem si vlastně nevypl Wi-Fi, ale to až se nám objeví nějaký ten reklama. Ty vole, jsem špatně skočil. Nevadí, to dáme lidi, to dáme. Teďka si věřím, pojďme. No, tak já jsem mám neskočil, ale to je jedno. Já ani nechci skákat, ten prst je unavený, takže prostě ne. I když jsem vlastně říkal, že mám čas, že to je pako, jsem pako, že jo. Pakoš, do koše, babiš do koše, že jo. Ty vole, ty tam ještě... Děláte prd... Tak a dívka, jak nemohli vidět v té reklamě, jak byla ta reklama, jak jsem to ukazoval, tak tam byl nějaký nebo co to. Jak jsem ani natačil a nedával jsem to na YouTube, tak se mi to taky jako, že jo, ukazoval nějaký. Já neskáču ty vogo, já se tady zase zvrtnu na první pokus. Pojďte lidi na to péro tady, na pozadí, jede se. To je fakt paráda, no. Sice já takové péno nemám, ale to mi je, to je jedno. Radši jsem rád, protože na veřejnosti to teda fakt holky čumnou, budou čumět. A už jsme to dali, jupí. Dostali jsme nějaký ten modráček, kolečko, nějaké blbé. Omlouvám se lidi, ale tady fakt ta blbá reklama, tady los, já nechápu proč. Takže na 8 pokus, to je takové dobré, no, sice je to ostura, jedno. Jumpu 133 a time 2.6. Já nechci, že se vždycky staneš to, milám na to kliknu. Tak, druhý level, nebo kolo, je Best Modish. Jdem na to. Vidíte, jak jsem natačil na tento kanál, ale kdo mě zná, tak jsem natačil ještě starší videa na tento kanále. A ty byl blbě, ale tam se dá. A teďka to nebudu ukazovat, protože se dívají určitě na to i děti, to jsem já. No a prostě oni to uvidí a fakt to mě doma, že přijde tady bengáše a když se mi tam dáte, kolo je to pokáče. Můžete vidět, jak tam šlám, jo. Jsem nachlazený, nevím čím, a jsem tady červený jak dobla. Ty vole! Čas tady zaseknu zase, hej. Nevím, kdo to mohl vymyslet takovou písničku, ale dobré, no. Takže tomu budu dělat plus nebo minus, takže plus 1, minus 1, 40, jo. Tak pojď a teď, yes! Na kolika ty pokus? Doufám, že na 8, nevím. Asi jo, na 5, ne? Lidi, tak já jsem to dal na třetí, ještě líbí jak první kolo, hej. Já...
umím. Poslední kolo, ale zase první kolo vůbec neumím. To je teda ostuda. Možná jsem to řekl špatně, ale to je jedno. To vidíte ten na obrazovce, jo. Takže třetí pokus. 68 jumpů, není zas tak moc, proto to nechci dělat. A zase minutu a 20 sekund. Takže jdeme dál. Třetí kolo nebo třetí level je machina. Jeden klub prostě černý, nebo ne, radši nebudu nic říkat, říkal, že to je naše písnička. Nebudu soudit prostě, každý se mu líbí nějaká písnička, ne? Ale tak prostě mě se zrovna nelíbí. Mně se nejvíc líbí z druhého levelu, doufám, že tam ještě dojdem. A to je takové nejlehčí pro mě a nejlepší prostě písnička, ne? To je Chipman. Kvá, to je takový hlas. Nechci mi dáni. Na první pokus, dobré. 25 jumpů, není zas tak moc. Ani nechci, co říkám. A time 34 sekund. To je pohoda. Ty vole. Táhni ty Irs, takže to je... Jo. To je v nějaké zemi, planety, 2048. Tady všichni letají. Někdo říká, někdo si myslí, já ne, že buď třeba 2048, jak jsem říkal, třeba budete mít ploutka na nohu, ne? Že budete mít třeba 6 palců, nebo 6 prstů. No, já tomu nevěřím, prostě dobré normální život, že je tak, jak tady 2017, 2018. Tak... A i normálně. Myslím, že to je, to je blbost. A někdo si ještě myslel i v pohádce, dokonce Gryffindorovi jsem viděl, že třeba 2048, jak zase říkám, tak třeba budou lítat všichni. To není pravda. Maximálně letadlo bude ještě lítat, jo, ale na tom prostě nevěřím. To si bez tak někdo vymýšlí, že jo. No, takže jsme na poslední level nebo kolo. V tomhle první levelu nebo kolo. No, určitě jste to nepochopili, já taky ne. Omlouvám se lidi, teďka jsem ho osestřínil, protože tady vylazil píp, travný, můj bracha. To jste mohli teďka, to jsem teďka mohl vypípat, tady ten maňo, protože nechci, jak se jmenuje, ani je to třeba jako není zase tak strašně, ale prostě vám neřekl, jak se jmenuje. Mě už může napovídat, dobře vám to řekl Alex, protože já jsem si to dal schválně, to Alexis. Ale jste jak to mohl napovídat, že jo, Alex, prostě se jmenuje Alex. No a to games je, protože natačím prostě jenom hry, jo. No a příjmení vám neřeknu, kdo mě zná ze 3D, tak jo. Tak už ví, ale já vám to prostě neřeknu. Jo, máme tady Spades, Pirates, nějaká zase blbost. Ježiš, tady tohle nesnaším, tady ovládání ani nic. To je nejhorší kolo. To je planeta, nebo co to je zase, hej? No a to prostě neumím, jako, tak co to je? Máčnák! Já si vždycky bojím, jak nebudu to, tak tupe dolů. A já mám strach. Hello, vy... Ty voga se moje naštve ještě dneska rozbiju mobil. Když to je od mamky, takže to ani nebudu dělat, protože mamka mě sfackuje a s kobercem. Já to nechci podělat. No tak, jako, co to je, hej? Já to nestihnu. To bylo oheň teďka, co jste mohli vidět. Já to nechci! Ty vogo, hej more, tak to se zase zblázní doma. Jíčeš tak sen! Nejdej šokem! Tak jsme to opět a tohle musím dát. Tak jako tam nedoskočím, že? Hello! Ty vos, hello! Já to se zblázním. Lidi, já se za chvilku až podívám, až to možná ještě dáme. Tak já spojím, kolik natáčíme a když tak bychom to ukončili pokud. Lidi, já to vám řeknu takhle, už jsem to asi říkal, ale teďka vám to řeknu ještě znova, kdo neviděl třeba nějaké video, že budu natáčet víc jak 10 minut a méně jak 15, protože 15 a více minut nemůžu. Maximálně 15.01 nebo 15.00, jo? Takže až to teďka dáme, prosím, jak to dáme. Takže lidi, zjistil jsem už, že natáčíme 10 minut, jakože nesestřihané. Tak to zkusíme ještě tak dva pokusy a už budeme končit, jo, protože prostě musím to končit, ne, jako omlouvám se, jo, ale tak prostě nekonečno nemůžu natáčet, maximálně stream, nekonečno ne, ale teďka jíkla král tam s tím, jsem to neviděl, protože já natáčím, že jo, tak když tak si to potom na videu ukážu, tak pojď, co to je, aha, naštěstí,
Ježiš. Tak jo lidi, musím si našel tutoriál, jak to dělat, protože už jsem neměl na to sílu ani nic, nervy. Takže konečně jsme to dali, dali jsme to na 10. pokus, na jumpu, protože letadlo, že jo. A 3 minuty, tak to si myslím, že to ještě je dobré, no. Takže lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo, musím končit, protože to vyjde 10 minut. Pokud se vám tohle video líbilo, jestli tady ten like, za nějaký počet lajků natočím další díl. Mějte se hezky a já se s váma pro video loučím a u dalšího videa zase čau!